Ahoj! Sledujete Top4RunningTV a do maratonu v Berlíně zbývají právě 2 týdny. S Vítkem, Vítězkou Luckou a Nike trenérem Kubou jsme si připravili poslední předmaratonský trénink. Tak jdeme na to! Jo, holky jdou dneska takový střídavý běh, souvislej, rychlejší úseky, chodíme kolem 4,10 na kilometr, ty pomalejší kolem 5,30, celkový průměr někde kolem 4,40, zatím vypadají hodně dobře, holky, jsme v půlce tréninku, tak jsem zvědavý, jak jim půjde ta druhá půlka. Máme za sebou dnešní trénink rychlostní vytrvalosti. Vítek vymyslel skvělý trénink, kdy jsme šli 2 pětky s vloženýma rychlejšíma úsekama. Holky to zvládly skvěle, hlavně Lucka. Iva ještě léčí koleno, takže doufám, že do Berlína bude v pohodě a že to holky skvěle zvládnou. Dnešní trénink výborný, jsem strašně ráda, že jsem si ho mohla vyzkoušet pod vedením Vítka, paráda. Kuba, strašně zajímavé poznatky, jsem se dozvěděla a už se strašně těším, až to v Berlíně zaběhnu, vyzkouším a bude to co nejlepší čas. Těším se moc. Mějte se krásně a my běžíme do Berlína. A my držíme holkám palce. Tak držte s náma. Ahoj.